sobotu se hrály Bučovické ženy další mistrovská utkání ve volejbalu. Ačko porazilo tělocvičnou jednotu Sokol Orlovice 3-0 po setech 25-17, 25-23 a 27-25. B družstvo žen v regionálním derby porazilo Marefi 3-1. Tělocvičná jednota Sokol Bučovice B sídlí na prvním místě tabulky okresního přeboru s 6 odehranými zápasy, zatímco družstvo A je na třetím místě se 3 odehranými zápasy.